your feeling. Unlock your mind and lose the key. There's a universe inside you. You should never have to hide. I can see the stars inside you. Please just open up your eyes.
Tak to už se to uklidnilo. Už to vypadá, že se to uklidnilo. Ježiš. To vypadá, že se to uklidnilo, jdeme se na to podívat, na ten zázrak. No prdele. Můdink. Mojang. Audio je naplno. Zdejně ani kokot nejde slyšet. Můžu ho nějak vyboostit? To je kokotina. Tak. Ty vole, ten Minecraft je potichu. What the f- No, tak ty FPS na tom streamu jsou velice zajímavý. Krávo. Tvoje to fakt tolik žere, jo. Tak to jakože wow.
Tak to je dobrý masakr tohle. I když... i když já bych mohl udělat takovej triček. Když já bych mohl zkusit udělat takovej triček. Tak. A teď si najít. Jako vážně? Ty králo, co to tam tak zajebává? Ten stream by měla tahat tady ta grafika správně. No ty vole, ale s tím fakt nic nevymyslím. What? Co je? Tve, to je normálně naprosto totálně retardovaný, ale úplně. Ty vole, tak to je hardcore.
Nezdar Vůdře. Ty vole, to je jako slušný hardcore. To je hodně slušný hardcore. Jako ono to laguje, no. Jako ono to laguje do slova jako kráva. Ale možná by se to dalo zachránit. Možná by se to dalo zachránit, kdybych ten stream zapnul přes procesor. Ale to se mi zdá jako docela blbost. To se mi zdá jako docela kravina, ale on ten Minecraft jako ten procák moc nevyužívá. Jakože fakt jako vůbec. Předtevé přes tu grafiku, to je fakt jako vodržku. Já to zapnu a hned je to prostě v hajzlu. No. Ne. Já to prostě fakt zapnu a hned je to instantně je to v hajzlu. GeForce RTX 2070 super. Boom, Minecraft 100%. 8 GB grafiky v píči. Ty vole. No. Jako já s tím nic nevymyslím, no. Jako já s tím nic nevymyslím, no. U mě to jako... U mě to jede v pohodě. Jenom jako na tom streamu je to prostě těžce v prdeli. Jo, tadyhle ten prázdný svět funguje, ale. Tadyhle ten prázdný svět docela funguje, ale až na to, že jeho vykreslování je na 8 čanků. Krásná obloha, ozdobné listí, všechno tam necháme. Pokračoval, jo, no, a je to v hajzlu. A je to v hajzlu. Co dělá 12 čanků? 12 čanků to posouvá na nikam. 12 čanků to posouvá taky směrem do prdele. Ty vole, to je... To je hodně solidní.
To je v prdeli doslova. Čekej. Mě zajímá jedna věc. Jo, dobrý, pracák je jaký docela v hajzlu. Hele, já to zkusím nablástit na ten procák a zkusím to pustit normálně ten stream natvrdo přes CPUčko. Ale jako pochybuju, že to něco udělá. To je brutálně náročný ta beta. To je brutálně náročný ten beta test. To je fakt šílený. Ten masakr. No nic, já to jdu zkusit.